Nějaké žuly se sekávou. Meli! Meli. Jo. Aha. Pejsek youtuber. Jo, ale to je. Mám tam součet, teda videí. No. Musíš včera jezdit? A co se jdete jako vůbec? Na závitek. No, tak si ho dejte. Masný. Jarní závitky tamhle 3 ks. Za kilo. 89. Já si dám ty jarní závitky. Ano. Jenom nebo kolik? Tak to máš 3 kusy, ne? Ano, 3 kusy. Ano. 89. Tady? No. Sebou. No. Peníze nemají pro mě. Veli, zvolajte. Já vemu kajový hamburger, ne? No, vemu, bude mi žlát stejnak. Já si vemu jeden hamburger. Jeden hamburger, jo? Si musím napít, aspoň od něho. Ty tam přijde platit ještě paušál už. Tak kdyby si náhodou divila, tak to zaplatím, A jo. pojistku. Kolik? Mám řízení, ty vole. Nechci tady to být. Čau, jak se máte? Babo, já se napiju, počkej. Nenatáčej mě, dědo.
Tak běžte jít do Hypernový, ne? Se podívej, se nemají. Kde jezdit zítra půjdu z práce. Vám peníze hořejí v ruce. No právě, toho se bojím. Zítra půjdeme, práce skončí. A kolik jsi dneska to zvedal? Pochlup se. 118 nejvíce. 108 na bench, jo. Hej, hoši, no tak to zabil, hej. Je vylísovaný prostě, no. Dobrý domů. Já jsem dělal dobrý brambory zapečený, jenom zkusit. Jo. Co to jsou za tance? Jo. Hej. Já bych to dával ještě do omačky na mamo. Já to nejím. Jo, ale jíš tady Ne, to. já to nejím. Já si pamatuju závětky takový. Ne.